Let's go. Co děláš jako? Tak jo, co ty děláš? Co děláš jako, Javore? Dostal, kamo. Dobré. Říkal jsem vyčil všechny auto, vole. Vydal jsem všechnu energii ze svého těla, už nemůžu. Jo, to jo. A někdo za mnou střelil, tak já jsem se úplně lekl a začal jsem střílet taky. Víš to? Dobré, jdu si piču. To je šuliný, vole. Moje slova domovní, bratře. Dvakrát, vole. Ne, můžu ho zkusit? Dvakrát. To ani nedost, ty vole. Co to kurva je, hej? Ten foukneš na to, pičo. Hej, kam budu střelit? Já to zároveň nechodí, máme to do těch mám. Tak jo, do ready. Kdo ne? Červená doprava. Tu někdo zvoní, hej. It's time to stop!